Ukáž, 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 kačí, kačí. Ukáž, co to je. Ukáž. Ukáž, co to je. Super sex s kámoškou, jo, s kámasutrou. Ne s kámoškou. Ne s kámoškou, je to s kámasutrou, není to s kámoškou. Tak to je nic. Davide, konečně zjistíš, jak se to dělá. To už nejdá vypadat, když se těm nedělá. Vždyť je ostatní plašný.